Já si vzpomínám vlastně z, z mého příkladu a, a já myslím, že to je to úplně to stejný. Já jsem ukončil, nebo mě to potkalo v Turecku, kdy jsem tam byl sám. My jsme tam byli ještě s dvouma Slovákama nebo s třema s Markem Saporou, Šestákem a Robovi Tekem. A ten klub měl nějaký problémy, takže kluci odešli. Stejně tak je ten případ asi tady, Dan Kolář musel odejít. A já už jsem vlastně byl to v době, kdy jsme hráli kvalifikaci, já už jsem jel na poslední sraz, když jsme hráli tu baráž a potom už jsem se tam nevrátil. Hmm. Protože už opravdu ten tlak tam na mě byl takový, nebo už takový ten... Eh, ta psychika už byla tak nalomená, že Depresne. už jsem tam... úplná už já jsem měl lusí jenom z toho, že bych musel se tam vrátit, takže během toho vlastně reprezentačního srazu, já myslím, že to na mě bylo i vidět, jsem poprosil manažera, aby tam rozvázal smlouvu a už jsem se tam nevrátil. V tu chvíli ale jsem nastoupil nebo začal spolupracovat s nějakýma lidmi, kteří mě z toho dostali. A myslím si, že to by měl, když někdo mě má takovýhle problémy a hodně, je hodně citlivý, jako byl František, jako znám, a jako jsem třeba i já, tak by měl určitě individuálně na tom začít pracovat. Přece jenom bereme nějaké peníze, nebo ty kluci berou peníze, a stejně jako se musí starat o svoji stravu, o svoji životosprávu, tak to k tomuhle i patří. Starat se i o svoji duši a o, o svoji psychiku. Vláďo, když by si měl porovnat, řekněme, prostředí velkoklubu, kde ty si působil a české prostředí a používání psychologů, tak je tam rozdíl? Jak to funguje venku? Třeba? Já si pamatuju, ve Francii jsme měli psychologa, ale spíš takového týmově, že o tom člověk věděl, že je k dispozici a individuálně se ty hráči mohli, mohli vyhledat. Hulie uh, potom jednou nám po té své operaci srdce uh, nařídil psychologa a to nefungovalo, Měli jsme jako povinný schůzky a musím se nám s mluvit to nefungovalo, to, to z toho si spíš kuci dělali srandu. Takže já si myslím, že jak říkáte Honza, že to je správná, řešení, že jak není někdo že potřebuje pomoc, nezvládá nějaké věci, není to žádná ostuda. Jít si promluvit si vlastně s tím člověkem, si člověk jenom promluví, on mu dodá určitý pocit jistoty. Samozřejmě problém byl v tom asi, že i Franta tam byl v tom Turecku sám, s kým on si tam mají promluvit česky, aby mu to řekl tak od jak to cítí. Jo, anglicky, nebo jak by si mluvil, to myslím, že mohl být další problém, že si o tom neměl ani s kým promluvit. Myslím, že se s před nějakou dobou, Tomu asi taky nepomohlo, takže e, ty problémy se prostě asi nakupily a, a bohužel tak je to, se to tragicky dopadlo, ale e, myslím, že ta individuální cesta je, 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 je taková, jaká bychom měli. Já myslím, že jsme se taky spojenu sešli, Aha. si pamatuju ve Vršovicích, když Aha. Honza právě měl problémy s klubem, teď nevěděl, co bude dál. Mluvili jsme o tom, bylo dobrý, že byl otevřený, že o tom chtěl mluvit, že to není nic, je to spíš nějaká nemoc, ale která se dá řešit, je to taková psychická cesta, já jsem ty o tom asi opravdu víš nejvíc. No, nás, tak a... já jsem se i docela odevřel právě lidem jako tím a dalším a normálně jsem o tom mluvil na rovinu a i, i v nominách, bohužel v té době to nemělo moc pozitivní reakce, všichni měli zablázná i, i mezi i mezi hráčema, co jsem se dozvěděl zpětně, nebo rozvídám do dneška, dokonce, hmm. že že mám, že mám ruplo v hlavě a že jsem blázen. A, a přitom já jsem celou svoji kariéru dával na, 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 nahoru jenom ty své emoce, v kterých zrovna jsem. A musím říct, že to o tom hodně čtu a, a hodně to studuju, neustále spolupracuji s těma lidma A já myslím, že ono se nakonec ukáže, že, že jsem měl pravdu, hmm. protože. Protože já se za to nestydím, to, co, to, co řeknu, ať už to je o fotbale, ať už to je o životě, každému něco. Takže mm, bohužel je to smutný, že to teď se vrací po takovéhle tragédii, ale já si zatím stojím. I včera jsem se trošku rozepsal na tom svém Twitterovém účtu, což jsem řekl, že už nikdy neudělám po těch svých různých eskapádách, ale zase to vychází z toho, že, že jsem emoční člověk a v tu chvíli mi to přišlo je. správně a chci, aby, to, aby se to začalo respektovat tenhle ten okruh. Honza napsal, uh, o psychických problémech sportovců se moc nemluví, nikdo to neřeší, nikoho to nezajímá a pak to takhle dopadá. Když se tam pánové, vás, uh, herců, uh, jak to tady naznačoval uh, Láďa Šmicer, je asi největší problém, že když to, člověk, uh, když to člověka potká, tak uh, se možná stydí. Vlastně chce být s tím sám, nechce se s tím nikomu svěřovat. Není každý jako Honza, že by se otevřel. To je asi ten problém, uh, že, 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 že to prostě nevynese na povrch. No, to je to strašně těžké o tom mluvit, třeba a u herců, který většina veřejnosti předpokládá, že to jsou extroverti, není to pravda. Většina z nás, včetně mě, jsme introverti, takže já sám osobně mám jako problém o, o, o problémech, jako mluvit s kolegama, kamarádama v šatně. A dokázat to, jako to je vlastně ta cesta k tomu jako nedopadnou špatně. Mm -hmm.